Zdravím všechny posluchače a příznivce podcastu Magie života. Tento podcast se nese v duchu prevence našeho zdraví. Jako téma jsme si vybrali insulínovou rezistenci, což je neviditelný zabiják a zároveň tuto rezistenci nijak necítíme, takže je relativně těžké přijít na to, zda ji máme či nemáme. Bohužel ale toto téma se týká většiny populace, protože s rozvojem potravinářského průmyslu, vznikem hromady vysoce průmyslově zpracovaných potravin, rafinovaných potravin, konzumací jednoduchých cukrů, časté jezení, málo pohybu, hodně stresu a tak se velice často a hodně vyplově inzulín do těla. To má za následek hromadění inzulínu v těle, vyšší míru ukládání tuku v těle, rozvoj nemocí, rychlejší stárnutí a mnoho dalších aspektů. V podcastu se bavíme o tom, co je inzulínová rezistence, jak vzniká, jak poznáme, že ji pravděpodobně máme, co dělat pro snížení hladiny inzulínu v těle, jak se scitlivit na inzulín, tedy jak mít inzulínovou citlivost a tím funkční tělo a metabolismus. Bavíme se i o různých potravinách, jak působí na naše tělo, jak jsou metabolizovány v těle, jak zatěžují nebo prospívají tělu a spousta dalších užitečných informací, abyste si odnesli skvělé poznatky do života a mohli je okamžitě aplikovat. Pro komunitu na platformě Hero Hero jsem si připravil dokument zdarma s výběrem potravin, které předcházejí insulinovou rezistenci, zároveň nezvyšují ve velké míře insulín, který se při konzumaci jídla vyplavuje do těla a zároveň, kdo bude mít zájem o konzultaci, tak jsem si připravil slevový kód na 20% slevu. Kdo má tedy zájem, tak se může připojit k naší skvělé komunitě lidí na této platformě Hero, Hero kde od nás najdete tyto bonusy a také bonusové epizody, podrobněji rozebraná témata, návody, typy, slevy, zvýhodněné vstupy na akce a tak dále. A další úžasná věc, co jsme si pro vás připravili, takže za pouhých pár eur měsíčně budete mít k dispozici celý náš online kurz Buď fit v hodnotě 15 000 korun. Takže pokud tě toto zaujalo, tak mrkni na herohero.co lomeno magie života a moc rádi tě uvítáme uvnitř této super komunity. Přeji příjemný a obohacující poslech. Ahoj posluchači podcastu Magie života. Ahoj Honzo, moc tě zdravím. Čau zdravím tebe, zdravím všechny posluchače. Co tady máš pro nás dneska připraveného? Ale myslím si, že dneska je to spíš zase na tobě, na tvé odbornosti v rámci výživy a půjdeme třeba trošku možná do něčeho, co hodně lidí řeší, budeme to chtít potřeba zvědomit, a to je, co to je ten insulín, jak funguje, jaký ten hormon má vlastně dopad na naše tělo. Protože my chceme, že jo, všichni vypadat dobře. Chceme se cítit v tom těle skvěle, chceme být hubení, vysekaní, nebo hubení ne, já chci být svalnatý a vysekaný. <laughs> a ten hormon je strašně zásadní a ty jsi pro nás připravil to zpracování, abychom to líp pochopili a možná třeba pochopíme trochu, co to je cukrovka, proč ho třeba někdo má, jak se, jak se tomu vyvarovat a... Jsem, jsem na to zvědavý, protože já nevím, kolika, kolik dneska, řekněme, lidí má problém tady s tím s cukrovkou. Ono to je docela i dost v Česku, že? Zásadní hmm. téma. Ono tady, tady jde o to, že spousta lidí má problém s insulínovou rezistencí a spousta lidí o tom neví. Jo, hmm. Protože ono běžně se tohle netestuje u těch lidí. To je, jak máme vysoký insulín v našem těle. Ono se kontroluje se spíš hodnota krvního cukru v, krvi a ta většinou bývá třeba i relativně jako v nějaký normě, jo, ale ono to tam je trošku zapeklit, nebo takový, no, je to takový zapeklitý, protože ono, to, že máme normální krvní hladinu cukru v krvi, tak neznamená to, že nemáme vysoký jakoby inzulín v našem těle v tom, v tom řečišti, jo. Takže ale k tomu se možná malinko ještě potom dostanu. Ale jinak, co se týká jakoby třeba obezity, což má hodně souvislost a korelace vlastně s nějakou insulínovou rezistencí a s insulínem. Tak obecně se říká, že až 60% jako v rámci České republiky. No. Jo? Populace má prostě nadváhu nebo obezitu, což je prostě jako extrémní číslo za mě. Jo? A navyšuje se to. Navyšuje se to a má to hodně co dočinění už nějakých 30-40 let zpátky, když se zdemonizovalo tuk, jo, že tuk je prostě jako něco, co je velkým strašákem našeho zdraví a neměli bychom mít ten tuk a začaly tady být ty nízkotučný potraviny, blablabla. Jo, a tak od té doby tam je prostě vidět ta křivka, jak se tam navyšovala prostě obezita, různý onemocnění v rámci našeho srdce, jo, kardiovaskulární onemocnění, vysoký tlak, prostě obezita, rakovina, prostě Alzheimer a tak dále, jo, tak ono se to najednou začalo navyšovat, jo, a pak se postupně začalo přicházet na to, že ono to má dost co dočinění s tím, že, tím, že se snížily tuky, tak tuk je nositel chuti. že ono, když je hmm. něco bez tuku, tak ono to moc jako nechutná, jo, a aby se prodávaly ty potraviny, tak se s tím něco muselo udělat a co se s tím udělalo, takže se nám přidal cukr. Protože ten cukr, že jo, ten, on nám kutná, že jo, on je sladěvčkej a tak uh, ty potraviny museli nějak dochutit a udělali to právě tím cukrem. No a tím, že to udělali tím cukrem, tak ono, cukr je primární vlastně taková látka, která navyšuje hodně inzulín uh, v našem těle. Jo, obecně by sacharidy nejvíc navyšují no, vyplavování inzulínu e, ze slinivky břišní do našeho krvního řečiště. No a tady možná se hm, můžeme dostat vlastně k tomu, jak trošku ten inzulín funguje v našem těle, nebo vlastně co tam dělá. A tady už jsem se zmínil, co ho primárně vyplavuje. Jo. Tady jsou, máme nějaké makroživiny, máme tady sacharidy, bílkoviny, proteiny a tuk. Jo, pak vláknina samozřejmě ještě, ale, ale nejvíc co vyplavuje insulín tak jsou sacharidy. A primárně jednoduchý cukr, jo, to známe všichni, takový ten bílej krystalický cukr, on se skládá jako z, glukózy a z fruktózy. Jo, ta glukóza ta je ještě relativně jako dobrá, protože, protože ta sice vyplavuje ten insulín ale fruktoza ta se, ta, to, Tělo nedokáže zpracovat, to se ukládá jenom, nebo to dokáže metabolizovat jenom játra. Ono mm. v těle, prostě tam to tělo nedokáže s fruktozou vůbec zpracovat. S glukózou, jo, protože ta se dokáže uh, potom dostat do svalů, dokáže se uh, být i v těch játrech, jo, a to mm. tělo to nějak dokáže jako zpracovat, mm. ale ta fruktoza, ta dokáže, tu dokáže prostě nějak jako využít jenom játra. Jo, tím, že prostě jakoby to je 50 na 50 v tom cukru, jo, glukóza fruktóza, tak prostě ono spousta lidí skoro i nevědomky hodně přijímá ten cukr v nějaký podobě. Ono se jako, každý si řekne, no ale teď já jako těch cukrovinek jako moc třeba nesním, že a tak dál. Ale ono, když si pak jako lidi podívají na to, jak průmysl zpracovaný potraviny, jo, to, co běžně jako spousta lidí kupuje, tak v tom je vždycky cukr. Hlavní složka, že to je většinou v tým jako jo. prvním řádku, že to je třeba třetí, čtvrtá a ono to je postavený hmm. postupně, že jako co je nejvíc v tom jídle, hmm. tak máš třeba pšeničná mouka na jednu dudu a čtvrtá je cukr, takže to tam musí být třeba 20% cukru klidně, jo. No 30% cukru, že a v tom, v té potravině, no. Přesně tak a, a ono, ono, ten potravinářský průmysl ví, proč ho tam dává ten cukr. Jo, protože a proč tam dává cukr, proč tam dává tuk, proč tam dává sůl, protože tyhle ty tři složky, když dáš dohromady, tak ono s tím tělem, ono to reguluje to tělo na to, že potom svým způsobem dostává ještě větší chuť na to jídlo, dostává, mm. uh, jo, a častěji to potřebuješ prostě konzumovat a máš na to chuť a tak dále, protože ono to chutná, ono to oblbuje ty chuťové pohárky, jo, a ty lidi se dostávají do začarovaného kruhu, že uh, prostě víc a víc čahají po těch potravinách. Jo, a ono opravdu ten mm. Hmm? To mi to dostává, teď jsem si vzpomněl, že kamarád má teďka malou dcerku, jí asi rok a, a já, jsem, já jsem si s ní tam jako by hrál a vedle, vedle nás byl kindr, ta čokoládka hmm. malinka a ona se na to dívala a tak ukazovala, tak já jsem se ptal, můžu jí to dát, no taky to dej, jako moc cítím tím nervem, ale tak občas jí dáme, hmm. tak jsem jí to rozbalil, dal, dal jsem jí to do té pusy a to je ta kombinace tuků, cukru a, soli, a sůl tam je taky, no. a sůl taky. A ona si to dala do té pusy a to směl vidět ten nadšený výraz v jejím obličeji, prostě jak kdyby osvítil jako bůh. <laughs> <laughs> že to, bylo, to bylo tak krásné, jako dala si tak oči nahoru a ó, <laughs> úplně se rozpouštěla to, to ta dětská přirozenost, jak si to užila a to je přesně ono, že? to tak perfektně chutná, že ono je pak docela těžký si to jako nedat, že pokud třeba nevíš, že ti to může narušit zdraví dlouhodobě. <laughs> jo, jo, přesně tak, jako jednou za čas si něco takového dát, jako proč by ne, ale na takovým způsobem bychom se o toho měli jako odprostit, protože ono tam jde o to, jenom ty informace, co to dělá s naším tělem. Jo? Hmm. A, a tady bych právě, jako tady v tom podcastu, bych to chtěl trošku naznačit, vlastně, co to dělá v, s tím tělem. Uh, uh, Tady právě jak se bavíme o tom ten cukr je fakt jako ve všem možném ono, ono běžně i to, ty lidi jakoby, co konzumují ty sladké nápoje že jo i juicy, jako juice, jako džus oni se no hmm. to je prostě jako s ovoce že jo Vy to je v pohodě jo fructose, není to v pohodě že? protože tam je prostě zase glukóza fruktoza zase to je prostě jenom hmm. čistý cukr jo kdyby jsme jedli ovoce jako takový celý kde je i ta vláknina tak ta vláknina zpomaluje vlastně jako střebávání tady toho cukru, jo, a už se nevyplavuje tolik ten inzulín a už je to relativně jako v pohodě. Jo, ale i tak bych to nepřeháněl prostě s konzumací prostě velký, velkého, množství toho uh, ovoce. Protože stejně většina se kupuje to ovoce někde z supermarketu a už ta kvalita je prostě úplně někde jinde. Jo, když to je potom někde, někde z domácí zahrady a tak dále, sami si to prostě pěstujeme, tak je to tam trošku ničem jiným, Ale stejně my nemůžeme sníst deset jablek najednou. Přesně na tak, přesně tak, že jo. Když vypiješ juice, tak to je jako dáš si šest jablek, to hmm. bys běžně nedal, protože tam je ta vláknina, ty sníš jedno jabko, max dvě a jsi úplně plnej na jezdenej, hmm. že jo. Přesně hmm. tak. Jo a ten džus prostě přesně jako tam vypiješ klidně půl litru jako najednou, jak nic. Jo hmm. a je to, bez to, je to bez toho vlákniny a je tam prostě čistý ten cukr a ten ti prostě vystřelí ten insulín, Jo a tam už, tam už, je to prostě jako špatně. Jo, takže, takže obecně prostě jako, ať se posluchači dívají jako po těch potravinách, prostě vždycky, když to má nějaký, nějakou nálepku, nějakou etiketu, že jo, tak prostě ať se na to podívají. Vždycky tam je prostě nějaký glukózo-fruktózový prostě syrup, jo, nebo prostě cukr tam je napsaný, jo, a tak dále. Oni to mají i pod různýma pojmama, aby to trošku lidi zmátlo. <laughs> Každopádně, když se, když se obecně dostaneme jakoby v rámci těch potravin jako k těm nejpřirozenějším potravinám a z toho si potom vaříme, tak to je stejně jako to nejlepší, co můžeme udělat pro sebe a budeme ty se nemají nálepku, ty, ty, nemají tu nálepku, že jo? To je to nejlepší, že brambora nemá nálepku, že složení, že <laughs> jo? jo, pře přesně tak, no. Jo a, a, potom, když bych se dostal i do detailu, tak ono i jakoby tady ty uh, rafinovaný Jakoby cukry, jo, to už jsou taky ty zpracovaný, no, no, rafinovaný cukry, to už jsou ty zpracovaný, jakoby uh, no, rafinovaný i potraviny, co znamená jako zpracovaný potraviny. Jo. Ono tam je i mouka, jo, prostě, protože ta mouka, klasická bílá mouka, je, je zbavená různých šupek že tak dále, nebo těch, o, o, toho zrna, teda, nebo ty, toho pouzdra, toho pouzdra, vlastně. Jo, a je to rozemletý a už je to zpracovaná prostě potravina, jo, a ona to z toho prostě, kde tam chybí tyhle ty listy části, je i bílá rejže, klasická bílá rejže, jo, prostě ono to nemá, nemá ten obal, jo, jo, protože když si vezmeš jako klasickou nějakou divokou rejži, tak to má prostě ten obal, v tom je ještě ta rejži, jo, a je to komplexní prostě jakoby potravina, když to tak řeknu, a která potom i zpomaluje pro vyplouvání toho uh, inzulínu, Jo, trošku jinak to probíhá v tom těle. Ale když si vezmeme prostě ty jednoduché cukry a pak i tady ty zpracované produkty, jo, takže ono v finále bílá ryže, pečivo, prostě bílá mouka, jo, ona i, i, ty brambory, ty škroby, tak ono pokud se konzumují ve větší míře, tak ono to taky dost vyplavuje potom i ten insulín v tom těle, takže ono tam taky jakoby smírou, jo, tohle to konzumovat. Jo, ja, a teď jde o to, jakoby, co to dělá v tom těle. Ono, ono, tam se jedná o ten inzulín, protože pokud my máme z dlouhodobějšího hlediska, on se vyplavuje pořád jako relativně často ten inzulín a ve vysokých dávkách, tak ten inzulín, co dělá, tak on ukládá vlastně přebytek té energie, jo, to znamená přebytek toho jídla, do tukových zásob. Jo, takže ono vlastně něco spapáme, Jo, on se s tím vyplaví ten inzulín. Jo, teď ten inzulín vezme ten uh, sacharit. Jo, ono se to jako přemění na ten krevní cukr, jo, na, ten, na, tu glukózu. A ono to jde k té buňce. Ta buňka má nějaký receptory. Jo, to znamená takové komunikační kanálky. Jo, a on ta inzulín tam přijde a řekne, hele, prostě já tady mám ten krevní cukr, jo, na, tady máš. Jo, a pokud my jsme relativně jako aktivní jedinci, jo, že se i hejbeme a tak dále, tak dokážeme i ten, uh, jo, ono se to pak mění zase na glikogen, jakoby, jo, glukóza, glikogen, ten glikogen pak využívají ty svaly, ty játra ke své funkčnosti a je to primární zdroj energie, jo, jako rychlej zdroj energie. Jo, takže my, když se hejbeme, jsme aktivnější, jo, tak i ty svaly prostě používáme a tak dále a ten sval to bere jako energii, jo, a využívá to, jo, takže, takže ono bere ten sval, ten cukří, když to zjednoduším, tomu, aby mohl fungovat normálně. Jo? Takže, takže my se najíme, ono to dojde do těch buněk, jo? tam se to uh, zužitkuje jo? a takhle to může jako fungovat relativně dobře, pokud tam nemáme fakt jako nadmíru těch sacharidů. Jo? Hmm. Kdo potřebuje nadmíru, tak bych řekl, jako, že to jsou uh, kulturisti, kteří jsou na nějakých uh, zajímavých látkách, <laughs> na steroidech, jo, který fakt jako oni, jak mají ohromné množství to, těch svalů, tak mají i velké relativně množství uh, ty úschovny jo, pro ten krevní cukr, hmm. pro ten glykogen, jo, takže oni si můžou dovolit prostě jakoby relativně jíst hodně toho, to, těch sacharidů, jo, a oni je i využijou, protože oni je relativně dosmakají v tom fitku. Hmm. Ale pro, když se budu bavit o běžní populaci, která stejně jako většina sedí, ne, nehybe se nějak jako aktivně a tak dál, tak prostě ta zásoba toho těla pro ten glikogen uh, glykogen je omezená. Jo, ona ta jako do těla se vede zhruba nějakých 300-400 gramů uh, toho glykogenu, cukru, sacharidu, když to úplně zjednoduším prostě, jo, což znamená, že tady máme z toho nějakých krát 4, protože jeden gram sacharidů má zhruba 4 kalorie, jo, takže máme nějakých 1600, někdy se říká až 2000 kalorií, prostě jakoby máme zásobu v těle v rámci tohoto toho glykogenu, jo, z čeho můžeme jakoby čerpat. Jo, mm. Ale to, to, tělo samozřejmě jakoby má nějakou funkčnost, odecháme bije srdce, jo, krevní oběh a tak dál, tak oni ty buňky jako využívají i, uh, zásobu ke své jako nějaký aktivitě, jo, ale, ale, to je jenom ča, čas prostě, ale většina ty populace, že se moc jako nehybe, tak jako úplně ty zásoby jako nedostává, z těch buň, nebo ty buňky nevyužívají ty zásoby, jo, takže ono to tam jako je, jo, ale ty lidi jak hodně často jedí a jedí hodně sacharidů, jo, tak ono pořád do sebe dostávají uh, ten cukr, ty sacharidy, jo, a takže se zase, zase vyplaví inzulín a ten inzulínek jde zase k té buňce a řekne, zaťuká a řekne, hele, mám tady zase prostě uh, další energii, že jo, tady máš, jo. Okorát, že ta buňka řekne, hele, sorry, to já už mám plný zásoby, jo. Okorát, že teď to tělo potřebuje prostě nějak zužitkovat, že jo, Tato, to je ono, když je hodně toho krvního cukru, v té krvi, jo, nad nějakou míru, tak je to toxický pro tělo. Jo, ono to je fakt jako jet, když to tak řeknu. Takže ono to se o tom musí nějak zbavit. Jo, takže, takže vyplavuje ještě víc inzulínu, jo, aby úderná síla prostě, jo, aby tam ťukalo víc prostě těch inzulínků na, na, tu buňku, ale ta pro, jako, hele, sorry, prostě já jsem plná, prostě nemám kam, jo, takže, no a, co oni s tím udělají, jo, tak prostě, no, tak tady už máme všude plno, tak teď to jdeme házet na tuk, jo, takže triglyceridy tri a jdeme to ukládat prostě do tuku, jo, ale ono přes, potom, když tady ten proces jako tam je, jo, my se najíme, něco se doplň, doplní prostě do těch zásob uh, v rámci toho glikogenu, jo, nadbytek se uskladní do, do tuku, jo, ale lidi jak jsou zvyklí prostě jako snídaní, oběd, večeře, svačinky, jo, a ještě před tím spánkem, jo, a to tělo je ještě, citlivý na inzulín, hlavně jako v dopoledních hodinách, jo, a k večeru se ta, se ta citlivost prostě jako snižuje, takže když se večer najíme hodně sacharydovýho jídla, tak se vyplaví dvojnásobek prostě inzulínu, jo, mm. a na, jako naše priorita by mělo být to, aby ten inzulín se nevyplavoval ve velký míře, jako by ve velkých hodnotách a ne tak často, mm. jo, protože pokud my budeme dělat to, že se bude vyplavovat ve velkých hodnotách a hodně často, tak ono postupem času Ono, než se sníží zase dolů na svou nějakou nominální jakoby, hodnotu, ten inzulín, tak tam přijde další jídlo. Jo? A zase se vyplaví, jo? A, zase to nemá kam dát, a zase do tuku. Jo? A, zase, a zase přijde svačinka, přijde oběd, a svačinka, a, a večeře, a ještě po večeři něco, jo? a alkohol, a, a tam pitíčko. Jo? No, to není jenom jídlo, ale to jsou i tekuté kalorie, které zvyšují hodně jakoby, ten inzulín. Jo, a tak on najednou se jako navyšuje ta hodnota to v čase jakoby, toho inzulínu, že se nestihne dostat na svůj nominální nějakou jako hodnotu a on pořád jako ťuka, ťuká, jo, a už ta nějaké, nějaké množství inzulínu se nemůže doťukat, tak to tělo, ta slinivka břišní pošle další jako kámoše, že jo, jo. aby se tukalo víc prostě jako těch kámošů, že jo, a pořád ťukají, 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 nic se neděje. Jo, něco malinko se tam dostane, protože jsme si najednou jsme si šli, šli zacvičit jako jednu ze 14 dní, že jo, do fotka, tak ta zásoba se nějak jako z, poloviny třeba jako dostala do té energie, jo, a my se potom napapáme, protože po cvičení se má papat, jo, a hlavně sacharidy, jo, tak to hnedka doplníme, jo, a zase už je zase plno, jo, a, a, je to začarovaný kruh to dostat. Že ono, ten inzulín se najednou jako navyšuje, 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 a my po určité době prostě máme vysokou hladinu inzulínu, jo, v tom krevním v těle, jo, a jak už jsem říkal na začátku, tak oni mě, měří třeba jenom krvní cukr, jo, A oni říkají, no, to je v pořádku, jo? protože ono to tělo dělá všechno pro to, aby ten krvní cukr byl co nejnižší, nebo aby tam byl nějaký mezi. Mm. Jo? Ale kdyby se změřili potom u lidí prostě uh, v období, kdy uh, ještě jsme se ničeho nenajdli, což pro většinu lidí je ráno, jo? v takovém tom půs uh, v období půstu, jakoby pro tělo, Jo, tak tam prostě by měli měřit tu hladinu toho inzulínu a když by zjistili, že je prostě jako vysoká, na, ono tam jsou určitě jakoby jednotky, jo, a tam v milimolech, mil, milimol, jo, běžná hranice, myslím, 4 až 6 milimolů na uh, mililitr, teď bych nekecal, ale to když tak bych doplnil potom správně, jo, ale jakoby, jak je na 10, už tady těch jednotek, tak už potom jako už to přichází k nějaký cukrovce a tak dál a už je to inzulinová rezistence, blablabla. Jo, takže, takže, oni by měli primárně měřit tuhle hodnotu a jakmile by zjistili, že je vysoká, tak by měli zakročit v tom, aby se snažili jakoby citlivit to tělo jednak na ten inzulín a jednak aby snížili tu hladinu toho inzulínu v tom těle. Jo, a ono, Teď se dostávám k tomu, jakoby pokud mám vysokou hladinu inzulínu v těle, tak tam přesně jakoby přicházejí ten metabolický syndrom což je nějaký vysoký, vysoký krevní tlak, problémy se srdcem, kardiovaskulární onemocnění, obezita, jo, obecně jakoby rakovina, Alzheimer, obe, obezita, jakoby přibírání uh, do těch tukových zásob a naopak jako velký problém se zbavit tukových zásob. Jo, Takže ono ono tady s tím prostě s vysokou hladinou to inzulinu v těle přichází fakt jako to, co známe v rámci nemocí, jo, i záněty, jakoby oslabená imunita a tak dále, tak ono, když by se zaměřili hodně, jakoby ty doktoři, lidi na to směřit si, jakoby tu hladinu toho inzulínu v tom těle, jo, a když už vidí, jakože, že jim nějak nefunguje to zdraví, mají problémy se zdravím, mají problémy se zánětem, mají problémy s tou nadváhou a tak dále, tak bych šel primárně tadyhle potom, jak byle a řekl bych, že z 95%, že by zjistili, že mají prostě vysokou hladinu inzulínu v tom, v tom těle a že mají něco začít proto dělat, aby ji začali snižovat. Ono to jde proti sobě právě s tím růstovým hormonem, ne? který jde zrovna, když se vyplaví inzulína je vysoko, tak nemůže být vyplavený růstový hormon, který zajistuje to, že regeneruje, že ty buňky se obnovují a to právě pak způsobuje ty problémy. Protože když ten inzulín, když si to tak vemu, jako běžný člověk se nasnídá, pak si dá svačinu oběd, svačina, pak jde na vínečko, na večeří se a pak si dá ještě čipsy, tak ten insulín je vlastně celou dobu na vrchu a to se ještě nebavíme o spánku, protože když ten inzulín dáme fakt večer, tak se ani nevyplaví, že melatonin a další hormony. A my vlastně nemáme vůbec ten růstový hormon zaplý, který by nás teoreticky teda měl jako zregenerovat, dostat nás zpátky do té síly. Tak to je pak, to způsobuje ty nemoce, jestli to teda chápu dobře. Absence, absence toho, toho růstčáku. Jo, jo. Uh... Přesně, jako ono, ono, to tam e, blokuje prostě spousta procesů v tom těle, když máme pořád vyplavený ten inzulín. Protože inzulín, on je sám o sobě, vždycky říkám, to je hormon, jako, který říká tělu ukládej, ukládej, ukládej. Jo? Dokud je prostě vyplavený v tom těle, tak to tělo nemůže svým způsobem sahat do těch zásob a je to mm -hmm. pro to tělo hodně těžký a přesně jak říkáš, a zabraňuje to prostě vyplavení toho růstového hormonu, který prostě on využívá Jo, když je vysoko inzulín, nemůže být prostě vysoko růstťák. Jo, jde to proti sobě. Mm -hmm. A to se být... způsobuje ten, promiň, jenom mm. ten tuk, ten vlastně odbourává ten tuk, že? ten růsták. takže ty vlastně to chceš otočit a potřebuješ to jo. v tom mít někdy otočený. Jo, jo, přes, přesně tak. Jo, takže, takže on ten, ten růstový hormon přesně jako velice, velice důležitý, pro regeneraci těch obnovu buněk. Kdo chce uh, budovat svou hmotu, že jo, tak samozřejmě uh, růstové hormony je prostě potřeba, plus další nějaký, nějaký hormony a tak dále. Takže on uh, jako snižovat tu hladinu toho inzulínu je prostě jako důležitý. Jo, mělo by to být jedna jakoby z priorit jako našeho, naší prevence, jakoby v rámci zdraví, v rámci našeho těla a tak dále. Jo, takže, takže kdo má, kdo má, prostě problémy, jakoby, když většina lidí řeší, nadváhu, to, že nemůžou zubnout a tak dál a, a tuk v, v, oblasti břicha, jeho primárně, tak prostě tam je většinou to je způsobený tou to rezistencí, jo, a je potřeba prostě dělat něco pro to, aby, aby snížili tu inzulinovou rezistenci a tomu se taky dostaneme. A ještě bych se dostal trošku zpátky k tomu, k tomu cukru, který je prostě fakt jako všude, jo, pokud jíme běžně. Pokud jíme hodně jakoby, nebo no, průmyslově potraviny, jo, což, což ono je jakoby v různých těch jak to říct, jako kečupech, omáčkách, prostě různý paštiky, různý párky, různý, prostě tady ty všechny věci, jo, který by běžně jíme, jo, různý prostě pomazánky, jo, a teda, teda, prostě ono to je fakt jako hodně, jako myslíme, myslím, jak je, to není zdraví, ale, ale ono to je fakt jako psa všude, tak my s tím prostě dostáváme tu fruktozu, jak už jsem zmiňoval, a ona ta fruktoza fakt jako, jak ji dokáže využívat jenom játra, tak tím, že tam je fakt jako velký přebytek, tak potom, když někdo má diag diagnostiku toho, že má stučněný játra a tak dál, jo, tak ono to není jako tím, že máme hodně tuku, ono to je všechno, to je jenom kvůli tomu, že prostě máme hodně sacharidů a jíme hodně zpracovaný prostě produkty a jíme hodně sladkostí a tak dál, jo, a on ten, ta fruktoza se mění potom na tuk a obaluje ty játra, jo, a potom dál, ten viscerální tuk, který je kolem těch orgánů, tak to všechno způsobuje prostě to Jo, Ten hmm. cukřík, fruktoza, prostě vysoká hladina a to inzulinu a tak dál. Takže to jsem chtěl ještě doplnit k tomu. Ono to je hodně široký téma, ale, ale snad to nějak říkám jako jo, to dává smysl, jako aby, jo, aby to no. lidi pochopili, proč vlastně jako mě jde hlavně o to, aby lidi pochopili, jakoby, proč, proč snížit jakoby potom i ty sacharidy v té stravě, že Jednak sacharidy nejsou prostě esenciální, to znamená, že tělo je fakt jako nepotřebuje. Jako obecně tuk bílkovina jsou esenciální, takže my je musíme doplňovat do toho těla, ale sacharidy my je nemusíme jako doplňovat. To tělo si dokáže uh, vyrobit uh, samo z bílkovin, anebo potom z těch triglyceridů, jo, z toho tuku, který je jako by, na naše těle. Jo, ale teď nechci říct z toho, že všichni jdeme na keto. <laughs> uh <-huh. laughs> Jde mi o to, že uh, potřebujeme prostě snížit, snížit příjem těch sacharidů u většiny lidí, snížit ten příjem sacharidů obecně, jo, protože aby ten zulín se nevypoloval v takové míře a obecně jako pro všechny lidi co nejvíce jako eliminovat ten cukr, jo, takže prostě jednoduchý cukr, sladkosti, průmysle zpracovaný potraviny a tak dále, co nejvíc to, to, prostě alkohol samozřejmě, jo, co nejvíc tady to prostě omezit. Hmm. No a kdybychom šli nevím, co teda bys chtěl k tomu ještě říct, ale já bych, kdybych v tomhle tom žil, tak první, co by mě zajímalo, jako jak si nastavit nějaký režim, kdy to teda postupně přepnu, možná to postupný, je to potřebný, a pak případně nějaký jako protokol, kterým bych se mohl jako řídit, abych to dostal do nějaké rovnováhy, a pak třeba, jak to jako teda zařadit do běžného života, když už bych to nějak jako srovnal, zvykl si na to, a zjistil, že to možná je trochu nepříjemný prvně, protože máš hlad, máš chuť po tom cukru. Tak hmm. jak, jak s tím začít třeba? Hmm. Jo, ono, ono tohle je pak jako uh, problém, který není vidět, jo? takže my to nece, jako ono není cítit tady ten problém, jako že máme insulinovou rezistenci a spousta lidí to jako nevnímá, jo? až ono se to může projevit třeba po 10-15-20 letech to, jo? že my si užíváme jako by to papáníčko, že jo? ten cukříček a tak dále, nám to nic nedělá, jo, ale najednou prostě, najednou jo, nám je nám třeba 40, jo, 35, 40, 45, a najednou se tam začnou projevovat nějaký tady ty problémy, jo? ty si říkáš, jako, z čeho, jako, hrál to mě se i hejbu, jo, jo jim nějakou prostě, ale dopřávám si prostě tady ty, tady ty, potraviny, tady ty průmyslové zpracované věci, jo, pivečko, vínečko a tak dál, Jo, nejenom se to začne projevovat a nejenom, jako kdyby, když by si ty lidi měřili ten inzulín v tom těle, tak by zjistili, že najednou mají prostě vysoké hladiny toho, jo. Takže teď jako co dělat pro to, aby, aby jsme to snížili vlastně tady tu, tady ten inzulín v těle a ono se to týká i obecně taky jako prevence našeho zdraví a našeho těla a i dlouhověkosti a tak dále, takže ono to je jako propojený tohle to všechno. Jo? Když bych jako začal asi možná tím nejjednoduším, tak ono už jenom to, co dělá pro to, aby se nevypoloval ten insulín tolik v tom těle. Tak... Nežar. <laughs> ne, to Nežer. to, tam taky přijde, ale v <laughs> trošku jiným pojetí, ale, <laughs> ale začal bych s kladbou jezení toho jídla, který máme jako před sebou. Jo, protože spousta lidí dělá to, že teď na to koukne, ono, jak jsou na to zvyklí, co, co jim dělá nej, nejlíp, jako to, co se nejedí, to je právě jakoby ten uh, cukříček, že jo? Jo? i ve formě prostě nějakých těch sacharidů. Takže když tam na tebe, před tebe postaví prostě jako nevím, kus masa, nějakou zeleninu a máš tam nějaký hranolky nebo brambory nebo něco že jo? tak většinou ty lidi jdou hodně netka po těch sacharidech. Mm. Jo, protože ono to vyplavuje i serotonínek, že jo, prostě a ono ti to udělá hezky, jo? takže my se potom cítíme dobře, jo, a ta zeleninka jde až tak jako nakonec, že jo, to tam je ta ozdoba, že jo, to tam jako na ní nemuseli dávat. <laughs> to, to už jsem slyšel několikrát, nejsem králík, ne, přeci nebudu tady žrát prostě něco zeleného. Jo, ale tam by měl přijít ten, přesně ten opak, jo, tam my bychom měli začínat jako tou zeleninou, jo, protože ona tam, v tom je ta vláknina a to, tam udělá takovou tu výstelku, jakoby v, i v tom žaludku a tak dále, jo, a, a ono zpomaluje právě, jakoby ta vláknina zpomaluje a trávení těch cukrů, těch sacharidů a zpomaluje celý, takže on, ten inzulín se tolik jako rychle nevyplaví. My pokud do sebe dáme hnedka první jako sacharidy, to tělo to pozoruje a řekne, jo, tady je velká nálož prostě sacharidů, jo, to už jde přes enzymy, které už jsou v puse, jo, to tělo už zjišťuje, že tam prostě je dostatek těch sacharidů, tak tady jdeme vyplovat prostě inzulínek. Jo, když zjistí, že tam je prostě nejdřív ta vlátina, pak by měl přijít na, na řadu bílkoviny a tuk, Jo, to znamená, že prostě nějaký tučný maso, ryba, vajíčka, teda, jo, a až nakonec tam prostě poslat ty sacharidy, to znamená nějaká ta mm. příloha, nějaký ten chleba, když už, jo, a teda, to by mělo přijít až nakonec, jo, aby tam nejdřív přišlo to, co málo vyplavuje inzulín, a až ke, konec, ke konci to, co tam, ten vyplavuje nejvíc. Mm -hmm. jo, a tohle to říkám způsobem i k tomu, když má někdo chuť na něco sladkého, jo, a vyloženě si to potřebuje dát, tak ať to dá až za to jídlo. Mm -hmm. Jo, ne, ne předtím a nebo samostatně, mm -hmm. ale ať to, dá až, ať to dá s tím jídlem a za to jídlo. Jo, protože tam už ten inzulin to nevyplaví tolik. Jo, mm -hmm. takže jako by tohle to je za mě takový jako co si jako nějakým prostě dobře tak teď si jenom přehodím trošku, jako by ty to pořadí toho, co, co s ním. Mám jo, tam tak, tu zeleninu, že? Protože my jsme hodně zvyklí jako jíst, takže že si uděláš tu přílohu, dáš si třeba maso nebo něco, někdo je vegetarián, tak něco, ale třeba tolik tam nemáme ty přílohy, v restauracích ti tam na jednu jedno jednu rajčátko, mm. jenom tře tak je dobrý možná si tam jako dát víc ty zeleniny v nějakým poměru vůči těm sacharidům, aspoň jedna ku jedný, možná i víc ty zeleniny a méně těch sacharidů a tím, aspoň to nějak jako můžu kontrolovat, jako podle mm. očí. Hmm. No, super dodatek, protože mě, já jedu v v té své bublině, jako kde vnímám, že ta zelenina patří do toho stravování, ale je pravda, že spousta lidí tu zeleninu ještě moc jako nevnímá, že by tam měla být, no, takže, takže ale pokud tam nebude, tak dobře, tak začnu tu kem bílkovinou, <laughs> která, která jako, a postupně tam začnu do, doplňovat i tu zeleninu, jakoby, ale za nebo to... si do baťušku, do baťušku, si vzít okurku a když jdeš do restaurace, tak to tam vždycky nenápadně ukousneš. <laughs> jo, a každopádně jako ty sachary prostě necháváte až jako na, na konec. A ono kolikrát pak zjistí, že vlastně už ani nepotřebuješ, protože vláknina no, tě no. nasytí, tuk tě nasytí, uh, bílkovina má ti setí, velký sytící efekt. Jo, a najednou zjistí, že vlastně ani ty ranolky a tu, tu rejži a ten brambor a tohle úplně tak nepotřebuješ, nebo to sniženo jenom z půlky jo, a super. Hmm. Jo, takže, takže, tohle sto, uh, co už jsem se tady zmínil, tak samozřejmě jako co nejvíc snížit ten příjem toho cukru. Jo, to znamená prostě sladkosti, jo, průmyslové zpracované potraviny. Prostě prostě jako pod tím pojmem už si myslím, jako, že posluchači už si dokážou představit hodně, jakoby co, co tam zatím je a fakt jako jít do té kvality těch potravin a co nejvíc prostě těch přirozených potravin a z toho si tvořit hmm. prostě jakoby to jídlo. A když už jdu někam do té re restaurace, no kamkoliv, tak uh, udělat ten postup prostě zelenina, tuky, bílkoviny, pak až sacharydy. Jo A hmm. zkuste to aspoň konzumovat tady, tady uh, takhle. Uh, jak už jsem se zmiňoval o četnosti těch jídel, Jo, že někdo má fakt prostě 5-6 jídel prostě za ten den, jo, ale ono už je podle studií, uh, si zjistilo, že to je až 10krát, jako lidi jedí za den, protože oni nevnímají to, že se tady napijou prostě koly fanty, sladkýho, sladkého, že to hmm. je, je, jako, že to není jídlo přece, ale ono to vyplavuje ten inzulín, ono to je braný pro to tělo jako nějaký jídlo. Hmm. Jo, takže četnost jídel, za mě dvě velký jídla bohatě stačí, jo. Hmm pro někoho možná třídla, to znamená, ale s nějakým odstupem od sebe. Jo? Takže tady bych se dostal samozřejmě k nějakým přerušovaným uh, půstu, jo? nebo obecně prostě jakoby časové omezený stravování, to znamená, že mít alespoň těch 12 hodin přes tu noc, jo? To, to je to prostě minimum, co bych měl dělat, hmm. takže sedm končím večer s jídlem a sedm začínám druhý den nejdřív. Hmm. A pak to ještě protahovat, Jo, trošku, že se dostávám na 11, 10, 9, 8 hodin. Za mě 16, 8 přerušovaný půst je takový zlatý, skvělý střed. Jo, nemusí být úplně pro každýho, ale věřím tomu, že 80, skoro 90% jako lidí se tady na tom bude cítit jako skvěle. To bych doplnil, máme o tom podcast, tak můžete mrknout, nevím, jaká přesně to je epizoda, ale předušovaný půst si můžete u nás najít, bavili jsme se o tom možná Můž i ve dvou, ve krásky. třech podcastech, mm. ale jeden na to speciálně, a nebo možná dva už jsme na to točili, mm. takže pro info, mrkněte zpátky. A tam, tam jde o to, že když já snížím tu četnost těch jídel, tak snížím četnost vyplavování toho inzulínu. Jo, a, a, tam už si jako způsobem dávám jako pozor na to, jako, jako, mám kvalitu toho jídla, co tam mám. Jo, a že se soustředím na ty tuky, na ty bílkoviny, na tu zeleninu jako prioritu. Jo, a že to ve dvou jídlech bych měl svým způsobem do sebe dostat co nejvíc jako těch kvalitních výživných látek. Jo. Takže ono to s tím jako přichází. Jo, že už hmm. na nad tím člověk jako nějak přemýšlí. Jo, že se neřekne, jako tady mám dvě jídla, obře, tak oběd dvě jídla si hodím prostě v Mikáči nebo v KFCčku a, a, kašlu na to, že jo? Někdo takový může být, ale myslím si, že brzo zjistí, že jim to úplně nevyhovuje. Hmm, mají a, hlad, zase, jo. jo. jo to, protože tam je vám. hromada, hromada cukru a vyplove to hodně inzulín a je tam strašně malinko vlákniny tady v těch jídlech. Jo, takže hmm. to si rychle pocítí. Jo, tak, takže u těch přerušovaných pustů, u ty menší frekvence, tak tam je právě to, že dlouhá doba tam je, kde to tělo prostě nevyplavuje ten insulín, jo, takže on se dokáže snížit. Jsme citliví na insulín a probíhají v tom těle procesy, které chceme, aby tam probíhaly, jo. A hmm. chceme to střídat, to období toho, kdy jíme, ale ne úplně v nějakém velkém okně, a chceme tam mít hmm. spíš další to okno, kdy nejíme a kdy to tělo prostě zpracovává tyhle ty věci, i ten glykogen. Prostě to tělo zpracovává pro tu svoji potřebu, pro tu svoji aktivitu a je tam krásná rovnováha tady v tom. Já bych tam doplnil, že není špatný být někdy hlad. Jakože se nasnídám třeba a potom jím až ve tři, ve čtyři jako to druhé jídlo a mezi tím, co trochu hlad, tak lidi si myslí, že to je nešpatný, že je to nezdravý pokud jste jedli ty jídla kvalitní, tak za mě je to vpájné a vlastně každý den mám chviličku hlad, protože mám docela ohromný jako mezery, že já se najím třeba teďka ráno, teďka snídám, takže si třeba o 8 se najím a pak jim třeba ve 4 a mezi tím jako nic nejím, ne, maximálně si třeba dám trošku medu a do, do kávy nebo do čaje, ale nemám tam jako nic, co by mě vlastně o, nasytilo a přijde mi to, že, že se líbí ta myšlenka, někdo to řekl, že skvělý léčitel je hlad a chlad. <laughs> že vlastně ty dvě ty věci mít, což zase souvisí s nějakým diskomfortem, z, z, s tím vystupovat do těchto věcí, kdy to tělo začne se adaptovat a odbourávat neefektivní věci, ale to nechci do toho sejít jako do hloubky. Takže yes, hlad jo. není špatný. <laughs> jo. Uh... A ono, ono tady tadyhle i u toho hledu, no, když se na to narazil, tak ono, kdo má potom i tu insulinovou rezistenci, tak tady je ještě hormon leptin, který mm -hmm. uh, buku, uh, tukový buňky tvoří hormon leptin. Jo, a když ta tuková buňka má dostatek ty energie, tak vysílá ten leptin, to je takový poslíček do mozku, mm -hmm. řekne, hele, my tady máme spousta spousta energie, není potřeba uh, jíst. Jo, a ten, mm -hmm. to, ten mozek to tě řekne, a, OK tak zastavujeme a máme pocit té sytosti. Okrád, že když my máme inzulinovou rezistenci, tak ona tam blokuje komunikaci toho leptinu s tím mozkem, jo, takže ono tam, my můžeme mít relativně hodně jako zásob na těle, ale tím, že tam je bloka, blokáda, jo, díky tady tomu hmm. přebytku inzulínu, tak ten mozek nedostává signál od toho leptinu, jakože hele, tady je spousta energie a on si myslí, že je nedostatek, že svým způsobem to tělo je podvyžívený. Jo, mm -hmm. Takže on, a on posílá signál, ale jdeme mm se -hmm. najít, jdeme se najíst. Jde se najíst jo? Od leptinu nic tady nepřichází, takže asi nemáme dostatek energie jako zásob. jo, mm -hmm. Potřebujeme jako ty zásoby jo? do nějaký úrovně. Jo? A mm -hmm. pak je právě jako uh, hodně lidí. Uh, někdo se i směje těm jako obezným lidem, že pořád je a tak dál, ale já, já je úplně chápu, protože oni svým způsobem nemají pocity toho nasycení. Jo, oni po, svým způsobem mají pocit jako pořád toho hladu, jo, mm. takže tady jde o to právě jako navnímat tyhle ty informace, jak to v tom těle funguje v rámci té komunikace, v rámci hormonů a tak dále. že tady rezistence, co dělá, když ji máme, mm. nepocitěme to nasycení, jo, ale máme svým způsobem pořád hlad, jo, takže ono svým způsobem ty obezní lidi mají pořád hlad paradoxně, jo, mm. což je jako... Jo, takže tam jde o to jako citlivě cen víc na ten insulín postupně a dělat proto tady ty věci, co tady teď vlastně říkáme. Jo. Takže, mm. jo, takže, další věc samozřejmě cvičení. Protože když budeme cvičit, budeme z těch buněk vlastně dostat ten glykogen pryč, jo, v rámci té energie, budeme to využívat, oni se budou vlastně ty zásoby se budou vyčerpávat, takže to tělo může zase dávat ten glykogen, prostě ten krevní cukr do, do, těch buněk, jo, nebo tu bude měnit z těch tukových zásob, jo, a to tělo tu bude efektivně prostě využívat tohle sto a bude se zároveň snižovat i ta hladina toho inzulínu, jo, v tom těle. Takže cvičení je prostě jako geniální v rámci tady toho a měl by to dělat každý, jo, ať má nebo nemá inzulinovou rezistenci, ať o tom ví nebo neví, prostě pohyb zásadní. Hm. <laughs> a co tam ještě, ještě hodně uh, Funguje, nebo co, kde vzniká insulinová rezistence, tak je, když máme vysokou míru stresu. Jo, to se taky moc lidí jako nemusí jako uvědomovat, ale ono, když máme velkou míru stresu, tak se vyplavuje kortizol a když se vyplavuje kortizol, tak sebou bere vlastně i insulín, protože když jsme ve stresu, tak to tělo je jako v nějakém módu, že teď neví, jestli jako bude utíkat nebo bojovat. Že jo? On tam nerozlušuje, jestli to je prostě jako fyzický stres nebo mentální stres. Jo, je to jeden stres, Vyplavuje se kortizol, takže to tělo potřebuje být jako nastražený, co se bude dít. A aby bylo nastražený, tak potřebuje energii a aby mělo energii, tak potřebuje krevní cukr v, v krvi. Mm -hmm. jo, a, ten, a ten potřebuje dostat do těch buněk, aby mělo energii. Takže kortizol jde nahoru, inzulín jde nahoru, krevní cukr jde nahoru. Jo? Mm -hmm. A také jak jsme dlouhodobě potom v nějakém chronickém stresu. Jo, ne ten akutní, jako že teď mě něco naštve, nebo teď jsem ve stresu, jo? OK, jako to je v pohodě, ale z toho dlouhodobého hlediska, jo, hmm. že lidi jsou nešťastní ve stazích, v, práci, v práci, prostě sami se sebou, jo, jsou podvědomi pořád nějakým stresíku, tak tohle to, i díky tady tomu vzniká potom uh, insulínová rezistence. Hmm. takže, takže pozor tady na to. Takže snižování stresu uh, prospívá uh, tomu, aby se snížila i na insulínu v těle, to znamená nějaká meditace, že jo, mindfulness, prostě jakoby nějaké cvičení, zase yoga, že jo, prostě něco, cokoliv v nás uklidně procházka v přírodě, jo, a tak dál, a tak dál, jo, nějaký tady ty techniky pro snižování stresu, dech, samozřejmě, tím bych měl možná začít, jako... Není špatný, no, se nadechnout. Hluboký nádech, výdech, <laughs> jo. Takže snižování stresu. Můj velice oblíbený jablečný, bio jablečný ocet, jo? ten pomáhá k tomu, když se najíme, nebo tak předtím, kdo, už ví, že má svým způsobem jako trošku nějakou nadváhu, že mám problém s, s zubnutím, jo, že tam jsou nějaké zdravotní komplikace a tak dále, tak ten jablečný ocet může začít používat. Já ho, jako svým způsobem nepro, nebo nepocituju tyhle ty věci, nějaké symptomy jako zdravotní, ale beru to jako prevenci a beru ho, buď to lidi by se měli brát před jídlem, v rámci toho, že když to vezmeš, tak ono potom to tělo je citlivější na ten na vyplavení toho insulínu a ten insulín se tolik nevyplaví s tím, s tím jídlem. Jo? že ono tam přes určitý mechanizmy to svým způsobem jako potlačuje to vyplavování toho, toho, inzulínu. Takže super. Jo, a nebo potom po jídle, jo, třeba večer, po večeři, tak tam se ho většinou dávám i já, a, protože ono to zase právě jakoby taky pomůže to s tím, že když už se vyplaví ten inzulín, s tou mm -hmm. večeří nějakou, tak to pomůže rychleji prostě snížit tu uh, hladinu toho inzulínu v tom těle, aby tam mohl prostě přijít ten melatonin, uh, melatonin, ten růstový hormon s tím, že jo, a tak dál. Jo, aby, to, aby to zkrátilo tu dobu, než ten inzulín prostě sjede na svou nějakou nominální hodnotu, jo, takže mm -hmm. jablečný ocet, geniální věc prostě pro spousta lidí. Mm -hmm. No a pak to tvoje nežer, <laughs> tak uh, pro spousta lidí prostě to je geniální věc. Jo? Nejenom prostě pro obezní lidi, co mají už nějaký problémy, ale obecně jako prevence těla, svého zdraví, očistá prostě organismu, takový ten domácí uklid. to může začít přes ty přerušované pusty, 16.8., 8 jak už jsem se tady zmínil, perfektní jako protokol. Jo? A pak postupně se dostávat prostě jako pokud jsem nějaký jako relativně zdravý jedinec, tak já to nemusím pak jako přehánět s tím, že tady budu muset držet tři, tři týdny prostě nějaký půst. Jo, ale za mě prostě na takový ty, když řeknu, denní bázi přerušovaný půst je geniální. co se týká měsíční báze, tak tam si dát prostě třeba jednou, dvakrát do měsíce třeba 36, 40 hodin, něco takového, Jo, takže, nebo na začátku možná je denní, takže v 7 večer, nebo jak kdo si to chce nastavit, skončím obědem a druhý den si dám jako oběd. Jo, nebo se to nějak posunu, každopádně nějaké 24 hodin. Jo, to je takový jako za mě základ jednou, dvakrát do měsíce. Postupně to pak můžu hodit prostě na, na dva dny. Jo, že se tam dám, už jsem v tom relativně jistý, už vím, jak to funguje, už vím, jak se v tom cítím a tak dále, jo, už jsem mám nějakou zkušenost, tak se to tam pak protáhnout. Jo, hmm. Pak tam může být jednou za půl roku si dám tři dny. Jo, takovou očistou toho těla, toho organismu, ten domácí úklid. Jo, a, ale pokud už člověk jako řeší zdravotní komplikace, fakt jako něco hlubšího, tak to už jako všechno tohle z toho samozřejmě konzultujte, kdo potřebujete jakoby s doktorem. Samozřejmě tohle z nějaký je nějaké jako doporučení, ale když se do toho pustíte, tak samozřejmě to konzultujte s doktorem. Ale kdo má větší zdravotní komplikace, tak tam už přichází na řadu jako více dení, týden, 14 dní, 3 týdny klidně. Jo, ono už se na to i různé různý centra a tak dál, jo, kde jsou ty lidi pod nějakým dohledem. Ale tohle to všechno prostě jako snižuje úroveň toho inzulínu v těle. A kdo je fakt jako obéznější a má zdravotní komplikace většinou, fakt jako z 90%, 95% to má souvislost i s tím inzulínem, jo, že tam hmm. je ve míře a tyhle z ty půsty prostě dělají to, že oni potřebují jako spotřebovávat ty věci v tom těle, protože nemají z externího zdroje nic, jo, nevyplavuje se ten insulín, a on postupně přes nějaký mechanizmy prostě ten půst udělá to, že se postupně snižuje hladina toho inzulínu v tom těle. Není to ze dny na den, ale je to prostě tak, jak dlouho jsme trápili to tělo nevědomky, tak nějakou dobu prostě trvá, jo, jako když 20 let tady prostě to tělo nešetřím, jo, tak pak může trvat prostě klidně jako jeden, dva, tři roky, než ta hladina toho inzulínu je fakt jako na nějaký normální úrovni, jo, nominální úrovni, kde by měla být jo, a mm. pak tam přichází ta prevence, ale, a, ale čím díl, tak tím díl to bude trvat, no. A čím díl jsem mm. v tom stavu, kdy to vyplavuju fakt jako hodně, tak tím díl to bude trvat, no. mm. Ale zároveň tím nechci říct jako, t, jo, tak tady jako rok budu makat na tom, než se mi sníží. Ono už ten, to ten projev toho, že už něco pro sebe dělám a už nepřijímám tolik cukru do toho těla, tak už se projeví jako relativně jako rychle, jo, to je v tom těle. Ale než to prostě jako začne pak jako efektivně fungovat, tak to může prostě trvat nějakou dobu, mm -hmm. jo, ale udělat no, z toho ty... životní styl. No a ty máš na to nějaký, nějaký postupy, jako pracuje s tím s lidma, že jo, tak je to jako, co když tak můžeš nabídnout případně lidem, kteří to chtějí s někým řešit, mít někoho k sobě, asi dlouhodobější spolupráci. Um, to, co, to obnáší? No, tadyhle, tadyhle, jako když už člověk řeší nějaký zdravotní komplikace, nějakou nadváhu, prostě zbavuje se těžko nějakého tuku a tak dále, tak jako by za mě ta, ta rezistence je prostě u jako valný většiny lidí nevědomky. Pokud o sebe fakt jako nestarají, ale se nestarají, jako, že fakt jako se pohybujou, zdravě se stravují, mají ty dobrý návyky, ale tak ty by za mnou ani nechodili, že jo? <laughs> svým způsobem. Jo, ale, ale ty lidi, kteří to vnímají, že tam řeší nějaké tyhle věci, jo, tak ono je dobrý, se podívat na ten na ten denní režim, jak oni žijou, jo, jak se stravují a tak dál, a potom tyhle všechny věci už z toho je relativně patrný že ten insulin tam bude hrát nějakou roli v tom těle, že tam bude nějaký jako větší vyplavení, že tam bude nějaká možná počínající jako insulinová rezistence a tak dále, nebo už větší, jo, ale ono tady jde o to, že uh, nejde úplně o to, jako že bych tady měl si jako léčit nějakou insulinovou rezistenci, Ono jako já vždycky říkám, pojďme si vybudovat ty zdraví návyky, který i tenhle ten symptom prostě řeší. Jo? jo? ono to řeší tohle ten symptom, ono to je návaznost prostě na, na, na tu nadváhu. To, to, řeší i to, že si potom jako budu i tu svalovou hmotu, kterou prostě potřebuje to tělo. Jo, to, že se cítím dobře, to, že tady mám mikrobiom, jist, jakoby, o který si musím nějak pečovat, o který musím pečovat, střeva a tak dále. Jo, takže ono, podle denního nějakého nastavení, to, co dělám, tak už tam z toho se dá hodně poznat to, že člověk může mít nějaký problém s tím inzulínem. Pokud vyloženě potřebuje mít nějaký důkaz, tak prostě si zajít na krvní odběr a říct prostě, nebo za ošetřujícím, že tady bych chtěl člověk jako zjistit hladinu toho inzulínu v té krvi nebo v tom těle. Jo, prostě ať se na to jako zaměří, nebo tam způsobem zaškrtnou tu políčku, prostě zjistit, Jo, a my tam prostě nějakou tady tu hodnotu zjištěnou, a tam už to může být prostě jako na papíře daný, že jo, mám tady prostě zvýšenou hodin, ho, hodnotu toho inzulínu, jo. Tak uh, pojďme se na to zaměřit, ale svým způsobem to zaměření se tadyhle na to souvisí s těma zdravými návykama, který by obecně stejně člověk jako měl řešit. Jo. Takže to, co předávám já, tak. Uh, ono to řeší všechny tyhle jako symptomy a řeší to i tu inzulinovou rezistenci. Ale já chci pilulku nějakou. <laughs> tak to <tebe> nechci. <laughs> Ale od tebe nějakou, nějakou, něco, nějakou jednu radu, jednu větu, jednu magickou větičku a jsem zdravý. <laughs> hmm? Ty jo, avada, kouza... avada <laughs> a avada, a kedavr. no, kouzaný prstel od, od Arabely, jo. <laughs> jo. jako ono, ono ve finále, těch věcí jako není za stolik, jo, co, co, jako je potřeba řešit, ale chce to mít ty informace k tomu. Jo, a možná na začátku nějakého svého partiáka, který ti to připomíná, který tě v tom vede, který tě v tom možná jako motivuje, který ti to upravuje, protože samozřejmě těch informací na začátku může být hodně a člověk se to může ztratit, tak začne dělat nějakou věc, kterou si myslí, jako, že je dobře, ale tam je potřeba trošku té jako v kontroly, jenom jo, hele, jako super, ale tady to není úplně fajn, jo, pojďme to jako pozměnit. Takže, mm. takže ono, tohle to je s těma lidma řeším v rámci toho, že zjišťujeme ten aktuální současný stav, jaký je, jaký jsou ty denní návyky, jaký jsou ty stravovací návyky, spánkový režim a tak dále, protože ono všechno se vším souvisí, mm. jo, protože i to, že se blbě vyspím, jo, nebo že blbě spím, tak prostě zase vyplavuje se kortizol, vyplavuje se inzulín, vyplavuje se krevní cukr, blablabla. Jo, mám, mám větší chutě na sladký, protože, protože tam zase ten leptin je tím, že sp špatně spím. Jo, ono to jsou prostě jako propojený, jako tady, kdybych měl nakreslit jako mapu toho, jak tyhle ty věci jsou propojené, tak to je prostě spleť, jo. Hmm. Takže když si člověk vyřeší ty ty jako základní nějaký témata v tom životě, kterých je relativně jako pár, jo, tak, ale neříkám, že je jednoduchý si to vyřešit, když tady prostě 10-15 let jedou si nějaký svůj režim, jo, před tím pankem, čučím prostě do toho telefonu na ten seriály a usínám u toho a myslím si, jak je to fajn a ráno se probím úplně rozsekaný, protože uh, asi jsem prostě šel o pět metrů víc včera jako pěšky, než se normálně chodím, jo, <laughs> prostě jako tam, tam, jsou tady ty věci, které uh, jsou potřeba přehodnotit, přenastavit, jo. A ne, určitě neřeším žádný diety, protože já se pomalu osypávám z toho, když slyším slovo dieta. To je, dieta je za mě jenom krátkodobý nějaký jako úsek, kde já si vyřeším jako chci zubnout pět kilo, tak jako dietou si to zubnu, jo, ale pak se vracím ke starým jako návykům, jo, protože tady jsem si to přetrpěl, těch pět, pět kiliček, jo, mm. mám tady svůj cíl, a pak se vracím ke svým návykům, že jo? protože během těch pěti kil mě bylo doporučený moc jako nepít, jo? více hejbat a tak dál. A když už tam stojím, že jo? tak, tak si dodá to pivečko, tu vínečko a tam nějaký mykáček, že jo? A, a ten pohyb dobrý už nemusím tolik, protože už jsem v tom cíli. Jo, a vracím se k těm starým návykům a tam to může mít ten jojo efekt. Jo? takže, mm. A zase a ještě větší jako inzulínek a, a tak dále. Takže za mě prostě no, jako udělat si z toho prostě zdravý návyky, nový návyk, zdravý návyk, jo, ne dieta, ale pojďme vytvářet nový návyky, které z dlouhodobého hlediska dávají smysl, cítím se na tom dobře a už je to pro mě pak automat a, a no. už prostě i tu inzulinovou rezistenci prostě si nevytvářím, snižuju tu ten insulín v tom těle, jo, a jsem citlivý na ten insulín a tak dále. Když se ještě, ještě teď jsem u té citlivosti na ten inzulín, tak co mi dopomáhá k tomu té citlivosti, jo, že se nevyplaví tolik inzulínu. Jo. To, co jsem tady říkal, jako by ohledně toho, jak snížit tu hladinu inzulínu, tak to je super to dělat. Jo, a k tomu si ještě potom můžu dopomoc tím, že uh, uh, jak už jsem zmínil to cvičení, tak taky jako citlivuje ten inzulín. Pak tady mám třeba zelený čaj. Jo, zelený čaj má v sobě určitý látky, který uh, citlivují to tělo na ten inzulín. Takže když tam mám, když konzumuju nějak ten zelený čaj, jo, šálek denně, nebo obden, nebo něco takového, prostě dostávám ty látky z toho zeleného če, tak ty tam pracují s tím insulínem tak, nebo s tou citlivostí, že když bych běžně si dal prostě nějaký sacharidové jídlo, tak se vyplaví uh, ten insulín prostě v nějaký míře, jo? Ale když tam mám třeba ten zelený čaj, nějakou konzumuju, tak se ten insulín může vyplavit třeba z nějakých 70% jenom, jo, ne ze stále, ze 70. jo, hmm. takže také myslím, jakoby tu citlivost na ten inzulín, že tyhle ty věci tomu můžou jako prospět. Pak tam je třeba skořice, skořice taky pracuje s citlivostí na inzulín. Omega-3, nejenom inzulín, ale obecně jsou prostě jako nutný pro tělo v rámci zanitlivosti a tak dále, ale omega-3 krásně pracuje s citlivostí na inzulín. Hmm. Už uh, zmíněná vláknina, jo, tím, že mám konzumů vlákninu, tak zpomaluju ten proces toho e, střebávání a tím se tolik nevyplavuje ten inzulín, takže zase vyplavuje se v menší míře. E, snižovat fruktózu, to znamená prostě běžný cukr, ovoce. Jo. Bobuloviny v rámci ovoce jsou relativně e, dobrý a i doporučovaný, bych řekl, protože obsahuje vlastně nějaké antioxidanty, blablabla. Bla, bla. bla. Ale takový ty, jako jablka, hrušky, banány, prostě tady ty větší ovoce, tak uh, mají relativně dost fruktozy, a obzvlášť ty kupované jako v velkoupkodech. Uh, tak uh, trošku to omezit, tohle, sto, tu fruktozu. Uh, vitamin E, ještě ten taky pracuje dobře s citlivostí, jo, takže v rámci nějakého, můžu jako, suplementu, jo, i to Ečko. Uh, se dá na nějaký denní bázi. Potěším milovníky čokolády, ale ne mléčný, bílý, ale tak 70 plus procent, jakoby, hořký čokolády. Čokoláda taky má prostě efekt na ten inzulín, že ho, že to tělo citlivé prostě na toho inzulínu. A ještě čili čili taky prostě citlivuje to tělo na ten inzulínek. Jo, takže tohle jsou další věci v rámci citlivování. Jo, takže řekl bych, že spousta informací a tady bych jenom, asi bych to jenom ukončil teda, nebo ukončil, jako jenom to malinko zhrnul, že opravdu jako spousta lidí je, má, má nějaký míře inzulinovou rezistenci. Je potřeba dělat spousta věcí, nebo spousta věcí, něco pro to, aby jsme snižovali tu hladinu inzulinu v těle, o tom jsme se tady bavili, co to dělá, jo, aby jsme to tělo dostali do nějaké rovnováhy, protože když tam budeme mít přebytek toho inzulínu, tak to opravdu vede k těm problémům zdravotním a obezita a teda a teda. A to prostě nechceme, to nechceme. Jo? Takže vybudovat si ty zdraví návyky a opravdu co nejvíc eliminovat prostě vysoce promysle zpracované potraviny, jednoduchý cukry a rafinované potraviny, jo, prostě to peču, mouky, jo, ono, těstoviny, prostě rýže, brambory, i tohle jako nepřehánějme to úplně jako s tím. Jo? více zaměřit na tu zeleninu, tuky, bílkoviny a k tomu nějaký sacharidy. Jo, pokud jsme obyčejný normální člověk, v uvozovkách obyčejný, nejsme jako vrcholový sportovec, kulturista, tohle tak těch sacharidů nepotřebujeme nějak jako ve velké míře. Zase je to individuální, jo, ale 80-90% prostě nějaká taková nízkosacharidovější strava, jo, do nějakých třeba 100 gramů prostě těch sacharidů, jo, úplně bohatě bude prostě prospívat a dokáže se s tím vyřešit spousta věcí. Takže tak. Super, super, super. No, a ty jsi mi říkal před podcastem, že jsi snad na to něco ještě připravil, teda pro posluchače do Hero Hero. A tak jenom, co, co tam, když tak lidi najdou, kde, kteří už jsou v naší platformě, případně, kteří budou jednou v budoucnu chtít mm -hmm. levý. Připravil jsem se takovou tabulku, kde uvidějí vlastně seznam potravin, které jsou takový ty dobrý, kvalitní který v rámci toho inzulínu funguje jako skvěle, že ho tolik nevyplavují. Pak tam bude jedna část potravin, které bychom měli jako stří, střídněji jíst a pak jedna část potravin, kterou bychom se ne měli úplně vyhnout, ale omezovat, jo, aby jsme to nejedli úplně ve velké kvantitě. Takže tuhle tu tabulku, podle které se lidi dokážou orientovat, to tam, to tam dám. A když budou používat prostě jako by tu tabulku k nějaké inspiraci, k tomu, co jíst, jak by to mělo i na tom talíři, jo, je to tam i opticky svým způsobem, jako ta největší část je fakt jako velká, jo, pak druhá část je prostě jako střední a ta, ta co bychom měli omezit, tak je prostě nejmen, nejmenší. Mm -hmm. Jo, a i to také by to mělo, mělo fungovat i na tom talíři, jo, že prostě jako uh, z tři čtvrtiny svým způsobem toho talíře by mělo být z té části, prostě, která tam je nejvíc zastoupená. Jo? takže tohle mm -hmm. tabulka tam bude. To je jedna věc. A druhá věc je, že kdokoliv by měl zájem o to skonzultovat tyhle věci, nastavit ty věci, co dělat pro sebe a tak dále, tak nabízím tady 20% slevičku pro naši úžasnou VIP komunitku na Hero Hero. Kdo bude mít zájem, tak 20% z ceny konzultace. Jo, stačí potom kdo mě bude kont kontaktovat, tak jenom říct, že prostě je uh, hero hero a 20% dolů a krásná cena, budeme konzultovat, nastavovat, a, aby to prostě fungovalo nejlíp pro toho daného člověka individuálně. Super. Tak díky moc za zhrnutí o insulínu Vždycky <laughs> mě to motivuje k tomu tu stravu mít jako v nějaké rovnováze, protože to právě souvisí se vším ostatním a věřím, že posluchačům to zase dalo nějaké nové myšlenky a zamyšlení se nad tím, takže nám dejte vědět klidně na Spotify, je tam vždycky možnost okomentovat, tuto epizodu na YouTube, můžete nám dát komentář, jak to vy třeba řešíte, nebo nějaký poznatky, a nebo, nebo cokoliv a těšíme se teda u dalších podcastů. Na tyhle podcasty máme několik témat, mrkněte do historie a věřím, že vás tam zaujmou témata, která jsou s tímto hodně spojena a opakování matka moudrosti, takže si to klidně puste znova. Super. Díky moc, díky moc, že jsem se tady mohl během nějaký hodinky vyblej. Rozvážní. <laughs> Rozvážní <laughs> to je lepší slovo. <laughs> <laughs> no, že jsem tady mohl předat nějaké informace, které si myslím, že jsou hodně důležité, aby to člověk jako nevnímal. A dělat všechno pro to, aby jsme byli zdraví a ta prevence je prostě základná no, tady v tom. Mm. Tak jo. Díky moc Hradku za tvůj čas. Díky moc posluchačům, že opět poslouchali a budeme opravdu rádi za ty komentáře. Případně nějaký téma, který byste chtěli více rozvíst tady z toho nebo z čehokoliv jiného, tak nám dejte vědět do komentáře a natočíme na to podcastík. Super, tak se mějte a těšíme se u další epizody. Ahoj. Mějte se, čavec.